koper úplně novou takovouhle luxusní sukínku, což můžete prostě vidět na mě, taková červená prostě. Vzal jsem si tady tuto růžičku a takhle jsem si udělal tady tu sukínku a ty ušička. No a normálně dneska jsem si jako největší noob vymyslel úplně dobrou věc a to je, že si postavíme nějakou past, takže teďka vám ukážu, jak se dělá noobovská past. Takže natěžíme si dřevíčko, aby jsme ji měli tu past z čeho postavit samozřejmě, protože kdyby jsme ji neměli z čeho stavit, tak by to pak nebylo ono. A jakože doufám, že třeba můj kolega Pro se třeba tak jakože někdy do nich chytí, pokud tady půjde někdy kolem, ale nedávám tomu šanci, ale normálně lidičky vy určitě neuvěříte, co se stalo. Normálně z ničeho nic se ve hře objevil nějaký hacker. Normálně sledujte do konce videa, dejte prostě like, pokud chcete taky vidět, jak prostě hacker bude stavit pas, ale já mám úplně strach z hackera, on bude úplně hrozný, prostě bože můj, pomožte mi někdo. Každopádně, teďka si uděláme tady nějakou takovou sticky a uděláme si cedulka, jak si dělá cedulka, takhle si dělá cedulka přesně. No a to je asi tak všechno, co na to budu potřebovat, ještě vidíš mi ten crafting table, ať to tady není moc nápadné. No a ukážu vám teda, jak já noob bych udělal pas. Takže vzal bych a udělal bych takhle teda díru do země, do které vlastně ten nějaký debil prostě spadne, který bude pak muset vylézt toho. Samozřejmě každopádně, čo. Tak teďka takhle tu pas tady takhle zavřu. No a počkám, ještě tady napíšu takhle tomuto past dole. Tak, tohle je úplně nejlepší skvělá pas a prostě když někdo vezme a spadne tam, tak já jenom přijdu a svojí lopatu ho takhle úplně luxusně zabiju, takže si budu připadat jako největší profík, co postaví takovouhle nějakou pas. Ale to spadlo do vody, tak byste už na mě nějaký cheater tady prostě připravil takovouhle vodní pas. Nechápu to, na mě, nechápu to. A pozvinu se, jestli tady není nějaký pro, ale vypadá to, že by tady nemusel být, tady uděláme úplně parkour skvělá. Počkej, já jsem spadl do té mojí pasti, no a teď se už nedostanu nahoru. No, a jelikož jsem noob, tak už tady prostě budu trčet a počkat, než tady někdo přijde mě vysvobodí. Ale počkejte, a mi to teďka docvaklo, aha, já jsem úplně chytrý, já mám vlastně lopatka, já jsem už odsaď vykopat, lol. Tak tady se mi tady někdo chytí do pasti, tak to tam nikdy nás dlouho nezůstane, no tak to jsem, a jako jo, je to dobrá past, jo, zase ještě tady napíšeme znova teda past ještě jednou naposledy a dole. Tak, myslím si, že to je úplně super a já se teďka počkám. No víte co, počkat, já nemůžu takhle vlastně tady vstát, já si takhle počkám tady v okýnku, nechal si to vykopu lopatkou, měl si takhle takhle do okýnku a počkám si, než se mi tady někdo chytí takhle do pasti, počkat takhle to a hop, hop, hop a počkám si, než se mi někdo tady chytí do pasti, přesně jak počkáme tady a až se tady někdo objeví, tak se tady někdo objeví. Takže vás zdravím, tady jsem dneska já pro, no a dneska vám ukážu, jak by úplně správný profík, prostě každý dobrý hráč Minecraftu by postavil past. Takže si to ukážeme úplně jednoduše, třeba pokud se takhle v lese, tak jsem se dozvěděl, že se tady někde kolem dokolečka vyskytuje nějaký cheater, tak byste na něho mohli udělat past, že byste třeba když vidíte nahoru takhle dva stromy vedle sebe, jak vidím tady já, tak vlastně třeba když tím projde, tak to bude nenápadné, že tady bude nějaká díra. Takže určitě, když máte takhle ty dva stromy, tak zkuste takhle udělat díru, vždycky nekopejte úplně pod sebe, kopejte vždycky raději co dva bloky, abyste si to takhle pěkně mohli nahoru neprokopali někde. Slyším tady zrovna zombíka. Teďka takhle můžete tady dát lávu, ve které případně vaše oběť spadne, pak se vystavíte takhle nahoru pěkně. No a teďka by to chtělo nějak zakrýt, což nebude úplně jednoduché, samozřejmě nechtěl bych tam spadnout. No ale jelikož my jsme profíci, tak jelikož nám sice týká žádnou tu sekiru, tak si natěžím nějaké dřevo, ale ukážu vám, jak by se to dalo udělat, aby když on pak umře a náhodou třeba propadne tou lávou tam dolů, což znamená, že by ho mohl zabít i fall damage, tak abyste dostali jeho loot, je to úplně jednoduché, jo? Takže poslouchejte. Natěžíme si tady pár trošku dřeva, uděláme si crafting table. No a co budeme potřebovat? Určitě budeme potřebovat žebřík, který se kraftí pomocí styku, takže si udělám pár styků. A kraftí se myslím, že nějak takto, pokud si to dobře pamatuju, ne. Takhle se kraftí plot, tím pádem žebřík se kraftí takhle, že ano, hop hop, ne. Čeká, takhle ne, a takhle? Ne, to jsou vrátka. Schválně, kdo z vás ví, jak se kraftí plot? Teda, co to mluvím? Žebřík, žebřík, jak se kraftí žebřík, no tak tím pádem on se bude dělat úplně celý, ne za styku, a počkat, kde jsou ty moje dva styky, what?
A počkat, takhle. Takže by se to dělalo takhle. Jo, přesně tak to. Ano, ti, co to viděli, tak mají prostě u mě velký jakože likes, co já mu teďka nedám. Ale vy mi ho určitě můžete lát na toto videjko, protože já jsem na to zapomněl, jsem odsaz, ano, neříkám nic, jsem trošku zapomněl, že to se jim těm profíkům občas stane. Přeci jenom nejsme úplně dokonalí, že ano. Ale počkej, ale teďka si musíte dát velký pozor, jak to uděláte, protože tady je uhlí. No a ta láva je vlastně hned tady za tím blokem a já ji tam dám takhle, ten čevřík, tak. A je to přesně na jeden blok, tím pádem vaše kořist tím takhle pěkně propadne. No a vám už stačí pouze jedna jediná věc, a to je jako, že abyste měli takhle to nějak prokopané tam dolů, kde vaše kořist spadne. Takže my se ještě trošku kousek prokopeme, sice tady nemáme moc světla, ale dostali jsme tady uhlí, takže si uděláme točku, to nám pěkně hraje do karet tady k ružnému situ. Počkáme ještě se kousek prokopem dolů. Až, ale jakože ono to musí být samozřejmě delší, a to pak budu muset prokopat ještě i tady, tam má být ta láva, protože ta láva samozřejmě přes ní projde a pak musí dostat ten již zmiňovaný full damage. A počkat, tak ne. To jsem se trošku spletl blok, to nevadí, to se i mi může stát. Tak ona se ta láva na mě nevyleje vlastně kvůli tomu žebříku a on bude padat asi nějak takhle, teď to bude v uzavřeném prostoru, aby se z něho nemohl už nijak dostat, prostě teď už není pro něho žádná záchrana, teď už je 100% od vaší kořisti konec, už prostě po něm. Tak my si teda, ježmaré, to jsem nechtěl takhle zhasnout, my si tak ještě uděláme takhle pěkně nějaké místečko, kde pěkně jako nám spadne, tak akorát nádherně si tady pozbíráme jeho luxusní věci, třeba případně pokud to budou dobré věci. Neříkám, že to musí být dobré věci, ale mohly by to být dobré věci. Zároveň tady máme už i železo, které se nám taky bude hodit, takže určitě si ho můžeme vytěžit, protože se nám bude hodit teďka, budeme si moci udělat rychle pomocí něho, jak se tomu říká, no jak se tomu říká schválně, kdo víte co, sekirku, uděláme si přesně, tak uděláme si sekirku, uděláme si ještě jednou torčky a co to mluvím, torčky, styky, a počkej, teďka musíme udělat pec, ta se dělá takto, takhle. A do ní rychle hodíme vypalit aspoň tři ty železa. Mezitím už tady je to, tak mezitím už tady mohu kopat nějakou nádhernou cestičku nahoru. Ta pec tam pak nebude, takže já počkám chvíli, to už máme jeden. Takhle, tak já to už budu kopat takto. Takhle nahoru. Tady už jde vidět, ta naše cestička předešla, to bude dobré, když tam budeme mít více prostoru. Ale počkat, už by to mohlo být tak, ještě jeden. Už to by ta láva, to je fakt tam drsné, jak to tam takhle je, že jo. Další věc, co bych si tady k tomu dala dát, je samozřejmě nějaký plot, že jo, ať úplně to není tak hrozné, ale tohle to už snad ani nejde přežít, schválně to pak otestuju. A teďka už si můžeme udělat to, naší sekirku, která se bude teďka hodit. Hop, tak ano, přesně tak, tohle bude moci rozbít, můžeme si pro případ nouze to položit někde tady a teďka se rychle postavíme nahoru. Cestička povede vlastně takto. Myslím, že tady to budeme kopat nahoru, tam už nám to pěkně vychází až nahoru. Tak, jsme tam úplně hnedka. Budeme tam dávat, no tady budou torčky, a tam budeme dávat žebřík, aby se nám lépe lezlo tom, dolů i nahoru. Dolů samozřejmě tam budeme mít vodu jako správní profíci, abychom tam se dostali rychleji, že jo. Náš nepřítel spadne vlastně do lávy a my spadneme do vody, takže jsme profíci, že jo? Tak, tak ještě kousek nahoru, tak tak tak. To bychom to měli, samozřejmě to bude skryté, to je důležité, to je hodně velmi podstatné. Jo, takže opět vyjde. Tohle bude skryté, tohle bude taky skryté, já teďka skočím takhle dolů. Proto, abych si tady hodil ten cobblestone. Tak, tohle zakryju. A máme to tak. No a teďka by se tady mohl chytnout, čímže my vlastně dáme takhle trávu, takže to vůbec určitě nejde vidět. No ale abychom se dostali teďka tam, tak tady zatím, pěkně, pod stromem, budeme mít my takovýhle tajný vchod, který bude vést odsaď, to určitě nepůjde vidět. Povede takhle pěkně, tak. A ještě kousek tu. Tak a tady už bude to, tady už povede náš žebříček, který povede takhle dolů samozřejmě. Já si tady hodím ještě jednu torčku, která bude určitě se hodit.
No a já si teďka tady rychle natěžím nějaké dřevíčko a pak vám ukážu, jak tam dám teda pěkně ten vchod. OK, takže já už mám nějaké dřevo natěžené, teďka si vezmeme pěkně tady crafting table. No a v tom crafting table si teda vytvoříme další žebříky. Rozdělíme si to takhle, to potřebuje vlastně 5 těch, ale tak to vůbec nevadí. Uděláme to, víte co, počkej, musím udělat trošku víc těch styků. Hop, uděláme jich ještě takhle, akorát to teďka vyjde. Budeme to mít, že 16. Tohle bude taky takhle nějak. Počkej, takhle už to nepotřebuju, počkej, tak. Hop, ještě tohle to rozdělíme a takhle uvidíme, kolik nám to teďka vyjde. To nám ještě vyjde na několik mnoho. Tak hop hop, jakože těch žebříků samozřejmě. A další věc, že jak máme ten kyblík, tak si vezmeme tu vodu, to jsme dostali z té lávy, kterou jsme tam vyhodili. No a to si právě uděláme ten takzvaný rychlý průchod, který vám ukážu hnedka, jak bude sloužit. První potřebujeme rozkopat, tak toto je velmi důležité, abychom si tam mohli teďka první položit ten žebřík a pak až tam můžeme dát tu vodu, že jo? Tak a teďka vám to vysvětlím, jak to bude fungovat. Bude to fungovat asi nějak takto, podívejte. Tady toto bude taky vykopané a tady bude voda daná dolů, tak. A tady budeme mít pěkně daný žebřík, což máme hned, hop. Stačí nám pouze takhle vylézt, no a vlastně naše skrýž, naše past je perfektně hotová, teďka vám ještě jednou ukážu. Oh, lol, proč se to dávalo na obě strany, nevadí. Vůbec nevadí, my to rozbijeme, že jo, jak teďka lezeme po tom žebříku. Tak ještě nechal, proč se dalo dvakrát, vůbec jsem to nepochopil teďka. Ale to nevadí, tak. Teď jsme to dali dolů, no a teďka, když vlezeme nahoru, tak vám ukážu, jak sami jednoduše skočí. A řekněme, že takhle. Budeme si tady jak zrovna čekat na nějakou naši oběť. Takhle za rohem, no spíše takhle dole. A teď vidíme, jak tam vleze, a teďka vidíme, jak padá dolů. Tak mi rychle hop, takhle skočíme dolů, bum do vodičky. Vypláveme úplně rychle nahoru a pokud by náhodou šižila, tak mu dáme jeden hit a je prostě po něm, protože ale stejně toto nepřežije, takže já doufám, že jsem tento pas líbila, no a je hotová. Takže tady jsem já hacker, no a teď vám ukážu, jak udělat úplně nejrychleji nejlepší past, kterou nikdo nepozná. Takže jednoduše nikoho nastražíte s tím, že uděláte čestku a do ní můžete třeba hodit takhle nějaký diamanty, jelikož jsem hacker, tak mám prostě kreativ. Což vy, když budete taky křídek, budete mít taky kreativ. Tak, jediné, co vám stačí udělat, je položit tu čestku. Teďka se prokopete dva bloky dolů a vezmete si jednoduše, když jste hekři, samozřejmě jaká. Tak si vezmete od Edičo, který už má na spolu to vůbec nevadí. Tak uděláme si to odsaď, třeba odsaď dáme lomeno 7.0. To jsou hackerské příkazy, které vy nikdy zná nebudete. Lol, jak easy úplně. Tak, teďka vezmeme. Tohle to dáme set dirt, abychom se nám povedla naše past jednoduše. Teďka vezmeme tyto květinky, co budeme mít tady v inventáři. Tady to, růž, ty úplně. A jednoduše si tady úplně takhle dáme. Tak, úplně easy, nejvíc pohoda, klídek a tabáček. Musíme úplně vyplnit celou tuto plochu hackerskou, aby naše past fungovala úplně dokonale. Tak. Teďka vezmeme, ještě se podkopeme o jeden blok pod tu hlínu, protože tam to bude pokračovat, naše past. Tak a teďka vezmeme a tady pod tím hnedka je past, která bude sloužit vlastně jako tomu říkáno jako lava, do které spadne naše kořist, kterou jsme vyhackovali, bohužel, na smůlu prostě. Rychle tady takhle ještě vytížíme. Tak, to by mělo být všechno. Tak, to jsou všechny boky. Tak, pěkně. Tak, a teďka uděláme to jednoduše. Máme to odsaď, takže dáme jakýkoliv bok sem, třeba tento. Hop, hop, a teďka se prokopeme až pod sem. Trošku dolů, co, fakt čím výš dolů, tak je to lepší, takže jedna, počkat, tak to je dva teda a tohle to je jedna, lomeno set, nula, tak jednoduše tady máme díru jak kráva, do které,
kdykoliv může někdo spadnout. Nakonec jsem se rozhodl, že tam nebudu dávat lávu, ale prostě nechám tam někoho umřít, jen tak prostě musíš takhle glowstone pěkně, tím to tady osvítíme. O, takhle. Tak asi tohleto si udělám z diamantu, jelikož jsem hacker, tak jich mám samozřejmě neomezeno. Takže jmenu se diamond, pěkně. Tohleto to samé, že jo, až po celé dolů třeba, jmenu se diamond. Tady taky, stejně fakt máme to úplně rychle, takže není žádný problém. Tak aspoň vidíte, jak prostě čtyři staví a jak se staví všude na serverách Minecraftu, hop. Tak, teď to tady teda osvětlíme tím glowstonem. Tady takhle tudy akorát vytěr, ať vidí, že naše koři spadá, že už nemá šanci se nějak zachránit. Teda pokud nebude mít u sebe vodu, ale to pravděpodobně nikdo nenosí u sebe kýblík s vodou. Tak, vezmeme tento blok, hodíme to tu, hop. Tak, ještě tady, tady je to pěkně široké. Tak nádherně si tu dáme ten glowstone. Tady naše kořiství depada, tak dáme třeba celé toto z glowstonu, lomeno set glowstone, tak se nám to osvítí pěkně. Tohle to dáme taky glowstone, tohle dáme taky glowstone, ať to jde pořádně vidět, tohle taky, a tohle to taky, tak ještě jak jsem zapomněl jeden blok, nic neděje. Tak pěkně z diamantů celé samozřejmě, no a teďka jediné, co potřebujeme udělat, je odsaď dát lomeno set sen, další hackerský příkaz. No a teďka vlastně si ještě tady hodíme lomeno time set day, ať máme pěkně den. Přesně tak, tady hodíme ty diamanty, ať se nikdo na ně naláká. No a ještě upravíme teda naší past. Ještě tady rychle písek, ať se nám to úplně upraví, aniž to nejde nic vidět. A schválně udělám, že se do té pasti jakože chytím, ale ve výsledku se do ní nechytím, protože přežiju prostě. Tak, teďka rozbijeme jednoduše ty kytiči všechny, co jsme tu měli, musíme si dát, ale pozor, ať nerozbijeme žádný blok, protože kdybychom rozbili jakýkoliv blok, tak se nám to bohužel pokazí. Tak, pěkně to je ono, tak. No a teďka vám předvedu, jak se do té pasti můžete chytit, takže řekněme, že tady teda já to předvedu, jakože jsem čítal, protože to stejně přežiju. A teďka vidím truhu, chci se podívat, co v té truhle je, ne. A kouknu se a najednou se mnou to propadne. Ale, ty jak udělat, aby se to s váma propadlo, abyste umřeli? No schválně. Já vezmu ještě si teda tady ještě jednou tu sekirku a předvedu vám to ještě jednou, jo. Já vezmu hop a toto tam hop a hop, dáme tam set sand, co to mluvím teda, hop a ne, počkej, já jsem to trošku pokazil, že jo, i přesto, že jsem hacker, tak se mi to může trošku pokazit, ale já to hnedka opravím, jakože jsem správný hacker, to vám přísám, že jsem správný hacker. Jo, a koupneme se, jak se jmenuje ta kytička, tak počkej. Já tady. 175/4, takže uděláme, ještě tady vezmeme dirt. Hop, a uděláme. Hop, až hop, lomeno, set 175/4. Au. To nám trošku pokakalo, dobře. Nevadí, tak ještě jedno lomeno se tady dirt. A počkat, opět blbě, samozřejmě to bych nebyl já. Lomeno se dirt, tak a teďka uděláme obsaď. Hop a lomeno se stosa. Tak tady, když toto je znedrží, dobře, nevadí, nic se neděje, tak to uděláme úplně ještě jednou a odznova. Takhle pěkně, takhle to tady naskládáme, ty dosračky úplně. Hop. Tak a máme to. Nám to povedlo. Tak a teďka už nám teda stačí udělat jenom jednu věc, a to je teda, že tady máme opět a znova ten písek, což funguje jednoduše. Lomeno set sand, tak teď to přikryté.
Teď vejdeme teda tady dolů a uděláme to asi nějak takto. Hop, až. Hop, dáme. Lomeno se 0 a teď jdeme hop, až. Hop, a tohle dáme taky 7-0. Tak no a teďka tady máte takovou nádhernou díru a teď vám to teda předvedu, takže jsem tady já, jakože teda hacker, a jdu si teda pro svůj kořist, co mám tady k tomu, otevřu to, propadne se to se mnou, spadnu dolů, umřu, pokud bych ho v survivu. Tak, takhle funguje moje pas, takže tohle to vypadá, jak se dělá hackerská.